zatrup ty vole do prdele, ne. No, hurá. Jsi tak vrtí ty vaším volantem. No, pak, pojď, pojď. Piknik, ty vole. Na štrup, na poplach. No, paráda, teď se ho zbavil na chvíli. Na štrup. Oh. Se hodně uřadil. Co? A cíl, cíl, dobrý. No, šle batuky. Ty vole, to jsou řidiči, ty vole. To je strašný.